Sal. Bílá končí. A první bod v zápase. Neil Robertson, 10. Úplně čisté to ne- Four. 12. 20. Twenty-eight. 36. Tak Neilova forma v postku turnaje s Paulem Davisem prohrávala 1-3 a musel otáčet na 4-3. Ta. Samozřejmě velmi hezké, jenže na stole je bodů víc. One. Twenty-three. 31. 31. 38. Matt Williams.
tak ani tím mobilním telefonem se k stolu. Takže jenom jistota. Neil Robertson. A potom 45 od Marka Williamse. Foul and a miss. Za stavu 52-52. Jenže hnědou už ne. Asi se bude potápět. Aspoň se o to Robertson pokusí a trefuje se. No. Co jste slyšeli? A Mark Williams to tedy dotáhl Mark Williams a dostal se v tomhle čtvrtfinále do vedení. Jenom pár centimetrů trefit tu bílou tak, aby se schovala co možná nejlíp za nízko bodovanou barevnou kouli. Teď nám tam pan rozhodčí trošku. Foul. The miss. Foul, the miss. Přijde nějaká penalizace ve smyslu ztráty frameu v případě, že by se netrefil ani na potřetí, protože on na žádnou červenou nevidí. A navíc teď už to zátká červené koule, takže Mark může odehrávat jenom od červených. Máme s Williamsovými 21. On samozřejmě, Neil Robertson, taky u... Matt Williams. One.
samozřejmě. Přímo, ale topí přes tu druhou červenou, nebo takový byl aspoň plán. Kvalitu v těch Mark Williams taky za svojí kariéru. Otto, kdo první nasbírá frameů 6. Jakým způsobem? Dost na to, aby to Williams mohl ještě prohrát, ale aspoň pro něj tam nenechal. Zatím kdo ví, jaký snooker, není to zatím taká skvostná podívaná. Neil Robertson rozstřel, které velmi snadno a velmi rychle zapomeneme, ale oba dva získal Mark Williams. A ten No tak tohle jednoznačně byla chyba. No tohle je růžová. Flesk, ale je tam červená, takže Mark Williams nemůže být v žádném případě spolu. Neil Robertson. Pak Neil zvládne tentokrát dotáhnout, dostane se do zápasu. Nová červená padá. To bílá. Neil Robertson, one. Nine.
Neil Robertson, 9. Tak zelená padá, jak to bude. Snižuje na 1-2, dostává se do zápasu. To je pro něj zcela zásadní. První možnost ve třetím frameu. Tentokrát to nedotáhl, takže ten zápas je rozehrán. A ten právě si v semifinále zahraje s vítězem tohohle zápasu. Druhé dvě čtvrtfinálové dvojice tvoří potom John Higgins, Ronnie O'Sullivan. Ti budou hrát zítra. Tak tohle je překvapivá chyba. Pryč. Seven. Thirteen. Nineteen. Žlutá. Ukazuje, jak na tom aktuálně Mark Williams je psychicky. Odpověď je jednoduchá. 22. Matt Williams, 27. Celá řada nepřesností, hodně chyb. Tady další. Eight. Fifteen. Ale pokud by to po čtyřech hodinová pauza, která často dokáže zápas změnit, opravdu v tom večerním zápase. Říkali jsou. Bude to 2-2. Což se daří. Ale myslím, že teď to asi Mark Williams už ani nepůjde zkusit a radši si půjde na. Robertson.
druhá červená. Pro Neela obě nevyšly. Seventy, 25, 33, 41. No, červená. Těsně před frameballovou hra, která by Neela Robertsona měla stát tenhle frame. Ale za tohle je jednoznačně šance pro Marka Williamse, jak ten frame Robertsonovi vyfouk. Nehraje snadno. No jo. Co na to říct? Při potápění by bílá jela na druhou stranu od růžové. Schází právě jen těchhle pět bodů, no jen tak tak. Na Robertsona potrestat a nevyužili. Neela Robertson 5. Thank you. Mark Williams rozstřeluje do frameu číslo 6. Nem. Tak Robertson je při chuti, zase zaútočil, ale... Six, 12, 18. Dokázal se dostat na jeden pokus přes tu frameballovou hranici, protože vedl 2-0, měl dokonce šanci na 3-0. Byl jako první v náběhu u stolu, ale...
42. Robertson s postupem jde nahoru. Hraje s novým tágem, je s ním zatím 66. Velmi spokojený. A bude to 4-2. Čtvrtý frame v řadě pro Austin. Neil Robertson 95. Chybí mu dva k tomu, aby postoupil do semifinále. To mohlo svědčit spíš jemu, tak tohle se nepotvrzuje, protože hra Marka Williamse se... Ještě jednou ta modrá, opravdu parádní strk. Potvrzení. A teď už jen zkusit. Konečně jeden z hráčů dokázal předvést to, co na té... Robertson. Takže Mark Williams ví, že každá jeho chyba může být v zápase a na turnaji poslední. Jinak ještě jednou se můžeme dostat k tomu, že tenhle turnaj je druhý ze série. Prostě World Grand Prix, to je turnaj, který vyhrál Judd Trump, ve finále porazil Alistaira Cartera a to byl turnaj pro 32 v Londýně. A pokud by někdo dokázal všechny ty tři turnaje vyhrát, pak je proto vypsaná speciální finanční. To jsou tedy ty tři pozvánkové, dá se říct, turnaje, prostě jen pro vyvolené, jen pro ty, kteří jsou aktuálně velký turnaj z Asie, no a potom už
na konci dubna a začátku května samozřejmě. Hodilo by se samozřejmě aktuálnímu světovému šampionovi teď předbrat, zdá být velmi nepravděpodobný, ale jediné, co může Mark dělat, je vzít to frame po frame. Six. Fourteen. Twenty-two. Neil Robertson. Asi rozumná voltost, na něčem se chytit. Radši takováhle jistota než chyba. Zápas. Ale červená těsně zůstává na stole. One. Nine. Seventeen. Twenty-five. Thirty-three. Forty-one. Forty-nine. Fifty-six. Ti vítězných. Pořád platí, že Australan je blíž k postupu do semifinále. Judd Trump čeká na vítěze, to být zlatý hřeb. John Higgins, Ronnie O'Sullivan. Co víc si přát. Thank you. Foul. And a miss. That will... Ah, parádní dlouhá červená pro... Thank you. Fourteen. Od něj čekáme.
24. Koncentrace. Come on. 9. Neil Robertson. 7. Eleven. 8. A ten se mu nedaří. 1. Se na pokračování tam není, takže jenom snooker. No, Matt Williams 60. Rozhodl se radši schovávat. 30. Neil potřebuje trefit a jednak ji ještě dostat do bezpečí. Tak to je neskutečné, neskutečné. Už ani ta růžová na krátké mantinelu ho nemusí zajímat. 5. Ledu Neila Robertsona, kdy z 0-2 otočil na 5-2. Rázem zas tak skvěle nevypadá, ale... Hnědá padá prostředkem kapsy. Matt Williams, 12. Je to navíc jenom jeden snooker, jedna chyba. No ale tedy ta náhodně potopená červená, tak klidně může být velmi důležitou. Tak tohle bude jeden z nejdůležitějších okamžiků. No tak tedy. Má smysl pokračovat. Před námi 10. frame a do něj rozstřeluje Mark Williams. A trefuje se Williams.
nakonec. A je tu tedy šance pro Neila Robertsna. No jo. Ale co se to stalo tady? Ale oprava vychází. Five. Matt Williams, 60. One. Matt Williams, one. Jenže bílá. Seven. Thirteen. Nineteen. Jestli by to stačilo přes modrou hrát, protože růžová i černá jsou aktuálně. Zcela zaslouženě ten zápas vyhrál Šmi proti Robertsnovi. Ale vypadá to, že navíc dneska nedo. 49. Tohle byl frameball. No, jenže žlutá zůstává. Jste divit, že to ještě jde zkusit. Samozřejmě opravdu hodně, hodně špatná. Three. Matt Williams, three. Oh, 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 oh. Tak, tak.